Kluci, Epstein, povídejte. Jdeme na to. Epstein, tak to byl, já nevím, kdo to... Počkej, je to Epstein nebo Epstein? Američtině je Epstein, že? Právě, to je taková ta jako nevýhoda tady z těch židovských jmen, jakože to můžeš jako vyslovovat podle toho, jako jestli to máš jako v angličtině, nebo jestli vycházíš jako z nějakých hebrejských přepisů, nebo z jidiš, tak... To je... U něj nevíme teda. U něj toho nevíme mnohem víc. Kdyby tohle byla jediná záhada, která se týká téhle osoby, tak myslím, že tady můžeme být všichni šťastnější. Chceš nějak nastínit, o co teda jde pro ty, co nejsou zasvěcený? Každopádně prostě Jeffrey Epstein byl miliardář, finančník, který zároveň měl takové jako nemilé choutky a to, že měl rád děvčata, která byla ještě pod zákonem, a to občas poměrně výrazně. Tak oni jsou pod zákonem jako všechny, že jo? Akorát prostě tady to je ještě víc pod zákonem. Tady tyhle jste byly hodně pod zákonem. No a každopádně prostě byl za to dokonce i odsouzený za pedofíly, odseděl si pár měsíců ve vězení, než podepsal nějaký deal tam s tehdy s prokurátorem a vlastně nějakou dohodu, že uplatil ty oběti, aby prostě stáhli veškerý ty obvinění a souhlasili s tím propuštěním. No a vlastně co se týká konspiračních teorií, které se jako dotýkají jeho osoby, tak měl být členem supertajného kultu bohatých a mocných. Který... Znamená to The Elite? Je to v podstatě jako... Je to ono. Dostáváme jako ilumináti jako jo. No oni to nebyli jako ilumináti, tohle se měl být jenom jako nějaký satanistický rituální kult, který v podstatě oni neřídili svět, co se shodou okolností teda většinou z nich jo, jako, ale to bylo více do členství, že jo, že můžeš být také jako třeba prostě být člen golfového klubu a tenisového klubu, tak oni byli členem jako pedofilního satanistického klubu a ilumináckého klubu, to je prostě vyšší level. A... Takže byl tam, tak stejně jsem byl s těma lidma a v podstatě celý ten kult byl jako, že prostě to bylo jako spiknutí nejmocnějších a nejbohatších světových pedofilů, kam v podstatě patří téměř všichni, co tě napadnou, politici, členové královských rodin, herci, kteří si libovali jako v tom, že za prvý teda jako prznili malí děti. A to je takový jako konvenční využití jako mladých dětí, jo? Že prostě s nima člověk má jako soulož. Nicméně, jako oni se už nespokojili, ty darebáci, ani s tím, jako že ty děti jenom prostě jako s nima měli sex proti jejich vůli. A dokonce, jako že prostě součástí ty konspirace, že z těch dětí, že v nich měli vyvolávat jako prostě maximální možnou hrůzu, ne, že by teda jako k tomu možná jako ta soulož stačila. Že přece jenom jako takový, když na tebe prostě jako je ti 8 vlítne na tebe Bill Clinton, tak to už podle mě jako... Bill Clinton byl teda členem tohohle uskupení. To, ten byl jeden z hlavních členů. Je zakládající. To byl v podstatě přesně, to měl podle mě jako členský číslo, takový to single number. Jo, single number. Original ten. Spolu zakladatel. Možná, Lavi, já ti poprosím, můžeš naprosím tě vygooglovat Jeffreyho Epsteina, ať všichni víme, jak vypadá ten cičák. Jo, on vlastně už nevypadá. On už nevypadá, protože bohužel už dokončil svou pozemskou pout. Jenom jedno P, podle mě. Jo, jenom jedno. Jo, tam pravděpodobně mám jako na speed dialu. No, je tam. Jo, je tam. Hned ten první, no. Dokončil svou pozemskou pout. Byl nalezen v celé mrtvý. A ty lidi, co to... Vypadá trochu jako Anthony Bourdain. Ten tam byl podle mě taky členem. Taky byl členem. Pletli se. Malé holčičky říkali, že nikdy nevěděli, jestli, který strejda zrovna to je, jestli Jeremy nebo Jeffrey. Tady. A zase to, jo, tohle je zavádějící. Tady je prostě s Donaldem Trumpem, ale v podstatě jako ty konspirační teoretici Trumpa uznávají, jako že ten prostě jako rozkryvá tu konspiraci, šel proti Hillary, která je v podstatě úplně matriarchou celého toho kultu. Takže tady jako sice jsou spolu, ale tam už podle mě Donald jako tušil, že je něco špatně. No a každopádně bych to dopověděl, tak oni tady jako v těch dětech se musí snažit vyvolat maximální možnou hrůzu, protože pak prostě jako v dětském mozku nějaká jeho prostě součást, která se v angličtině jmenuje pineal gland, což nevím, jak se překládá do češtiny. Si to tak, prostě... Ale prostě každopádně, tak jako při určitým jako úrovni produkce adrenalinu, který se vzniká strachem, začne jako produkovat něco, co se jmenuje adrenochrom. A to je prý nejsilnější a nejvzácnější droga na světě. A na tom jsou všichni ty lidi závislí. Takže to oni... DMT, ne? No, tohle je právě vyšší level. Tohle je úplně... To je další konspirační teorie. Tohle... Zároveň ta věc, co produkuje tohle, produkuje i to DMT, takže... Takže konspirační teorie squared. Musí to být pravda. Jo, ne, tak ono to produkuje, pineal gland produkuje spoustu hormonů. Jako, to jo, produkuje... To je prostě nějaká žláze z vnitřní sekrety, která tam produkuje kdeco, ale... Přesně. Každopádně, když jsou to malí děti, kteří jsou zrovna jako vystaveny sexuálnímu zneužívání, tak
produkuje adrenochrom a... A to se vyplavuje do krve a pak pijou tu krev, teda ten kult, nebo? Ne, jako asi nejspíš, jo, jako neskoušel jsem to, ale tak jako když už tady máme vzorek. Tak uvidíme, kam nás to požene. Každopádně tohle víno je od toho, od Mindgeeka, takže a je moc to mělo být dobrý. Pijeme naturální víno, a co to je? Hele, já nevím, je to něco maďarského, zase něco, něco na hranicích, jako maďarská rakouská. Chateau Adrenochrome. Ale Chateau Adrenochrome. Ne, dáme vám tam odkaz, je moc dobrý. Je dobrý, potvrzuju. Výborný. Tohle není konspirační teorie. No nicméně. Každopádně teda Jeffrey Epstein, po té, co tady všechno vyšlo na povrch, tak... A to vyšlo na povrch, teda že byl členem nějakého kultu? Nebo... No to samozřejmě na povrch nevyšlo, aha, překvapivě. Vyšlo na povrch to, že jako potom, co ho propustili z vězení, kde seděl za pedofíly, opět si nemohl pomoct a byl pedofilní. Aha. Mimochodem jako třeba měl vlastně jako letadlo, kterému se přezdívalo Lolita Express, kterým dovážel sebe a své bohatý a mocný hosty na svůj vlastní ostrov, aha, kde se prostě odehrávaly orgie a odběr a byl tam adrenochromu. Pravděpodobně jo. Barak tam nebyl, protože jak už jsme si řekli, Barakovama vůbec neexistuje. Takže tam bejt, to je tenký led tohle. Objektivně tam bejt nemohl. Jo, tohle je jako, jo, ok, tenký led, chápu. Ale třeba oba dva Clintonovi tam byli několikrát, protože oni se prostě jako zveřejnili záznamy jako pilotní deník toho letadla jako s lidma na palubě. Jsou tam vlastně jako Obamové, pak různí jako finančníci, spousta herců, britský princ Andrew. To jsem četl teďka tu zprávu, že tam jako vydali statement jako královská rodina, že on tam teda jako letěl samozřejmě s nima, ale že to bylo ještě dávno předtím, než se dozvěděl, že je to vlastně sičák. Tak to se dozvěděl asi až na tom ostrově, protože jako to muselo být takový, jako prostě tam letěl v dobrý víře, jasně, že jo. Teď v letadle vidíš tam prostě ty spoutaný holčičky zdrogovat, jak si říkáš, jako nevím. No, kamarád mě pozval na svůj ostrov v Karibiku. Mě pozval, tak kdo jsem, abych soudil, no, a pak přijedeš na ten ostrov, kde to tam prostě jede, tak tam říkáš, to je možná něco špatně. Ale neviděli jste na to ty záběry toho jeho ostrova? Tam dělali dronem záběry. Hustý, no, jako. Je, no. Zkus to najít, hele. Normálně tam... Epstein Island. Možná jenom pro naše posluchače, omlouváme se, tahle epizoda bude lepší, když budete se dívat na ní na YouTube. No. Bude tam hodně obrazového materiálu, plus pohled na nás v našich konspiračních oblečcích. Jo, ještě, abychom to doplnili, máme na sobě konspirační oblečky. To nejsou konspirační oblečky. Nejsou. To je jako, mluvíme pravdu. To je pravdivý oblečky. To jsou prostě... Oblečky pravdy. Red pill outfit. To je ten první odkaz? No ten druhý. Tak ten druhý vám, dvouminutový. Jo, takže... No, to posuň dopředu, nebo to slovo. No. Tam někdo prostě letěl dronem nad tím jeho ostrovem a ukazuje tam, jak prostě on tam má... Hele, to vypadá jak nějaký temple, jak to řekne česky, jako... Chrám takový jako rituální... No, tak tam probíhaly odběry adrenochromu, že? Asi no. Tam se ty zprzněné dívky asi dostaly na nějaký oltář a tam je, nevím co, asi rozřízli nebo odebírali krev. Je fakt jako, že prostě, že mechanismus těžby jsem úplně ještě neskoumal. Já taky ne, no. Hlavně já jsem si ten adrenochrom jakoby googloval, koukal jsem na netu, co o tom je a ono o tom není moc informací. Tak samozřejmě to musí... A to je ono, ale. To je ono. Ježišmě, to je hustý, veď. No on takhle to měl na tom se ostrove, no. Se zlatou kopulí ještě, jako jo. Je trošku divný, no. No je to... Jako není to něco, co by si úplně jako doma postavil. Co si mě podívat na zahradě. Je to, že i kdybych měl svůj vlastní ostrov, tak tam asi nepostavím tohle, jo? Taky ne. Jako, ještě to fakt vypadá jako úplně out of place, jo? To se tam prostě vůbec nehodí. A tak samozřejmě mělo to svůj účel. No jasně, no. No aby jsme se zase vrátili k příběhu Jeffrey Epsteina, znova ho zatkli. Uh-huh. A protože už jako jednou se dostal z vězení, protože si jako něco prozradil, tak teď už se báli, že bude prozrazeno příliš mnoho. Aha. A tak byl nalezen ve své cele mrtvý. Spáchal sebevraždu. Ale to je nedávná tohle jako situace. To je tak 14 dní zpátky. No. Zpátky no. Tady nebo 14 dní od doby natáčení, takže víc dní od doby vysílání. A každopádně, jak se říká, jako dozorce hrozně překvapilo, že spáchal sebevraždu a jeho samotného to překvapilo o to víc. No. Jako, co je zajímavé, tak jsou ty takový záhadný souhry okolností, které to jeho za sebevraždění provázejí. Jako třeba to, že byl v cele, kde by měl kvůli tomu, že se už pokusil za sebevraždit asi já nevím, měsíc předtím nebo několik týdnů předtím, tak tam měly být kamery,
v té celé, který ho měli snímat. Promiň, nejen kamery, on měl mít i nějakého spolubydlícího, že jo? Jo, to jsem taky četl. A oni ho pak jako odstěhovali, toho spolubydlícího. Asi den předtím právě. A potom jako najednou přestali fungovat kamery. Dokonce jsme jako měli toho Epsteina jako převážet do nějakého jako jiného zařízení. Aha. A on měl být jako, že zařazený do toho anti-suicide programu, který v podstatě i, že za prvý jsi tam jako sledovaný a pak jsou tam jako, že věci, že tam prostě jako v té místnosti je naprosto jako minimum jako věcí, které by ti umožnily tu sebevraždu spáchat, že tam třeba jako, že třeba prostě kliky a tohle, tak nejsou jako, že by se na ně mohl pověsit, protože mají, že vlastně, když jsou zatížený víc než nějakou toho, tak se prostě jako tak se protáčejí, nebo i vlastně jako třeba háčky na oblečení, tak taky, že když tam jako na to dáš bundu, tak to drží a když na to chceš oběsit, tak se to prostě jako spustí dolů. Jako kdyby to... Aha. Zkus tam vygooglovat Epstein cell. Asi nejsem jistý, jestli bude jako... Já jsem viděl na tu fotku ty jeho cely, ve který byl a to bylo normálně, to bylo takový tým, taký podobný, jak v Blázenci jsou takový ty místnosti. Jo, tady je nějaký diagram tam. Zkus pojet na to. Jo, ale tam fakt jako nic není, jo. Tam jako nebylo za co se pověsit. Takže zkus tam dát foto, nebo něco takového, možná. Protože ta fotka, ta báca. No každopádně, oni ho ta stráž měla kontrolovat každých 30 minut, jo? Což samozřejmě asi 3,5 hodiny nedělali, nebo jak dlouho. No oni byli nějak jako zrovna v ten moment usnuli. Aha. Zároveň jako byli tam byla zrovna jako tenhle nějaký časový úsek, tam byla porucha těch kamer. Aha. Takže toho tam prostě víc, no. Souhra okolností. Souhra okolností, zároveň to se pak říkalo, že tamhle s Billem Clintonem, no to tam... Ten věděl. Ten Bill Clinton se tady možná bude objevovat o více konspiračních teorií, se omlouváme rovnou. Ale to prostě to abych rovnou jako navázal, tak vlastně Jeffrey Epstein se tady tímhle s tím dostal na seznam Clinton Body Count. Přesně tak. Protože tohle je vlastně v podstatě jeden z mála prostě jako aspektů zla manželů Clintonových, jak se říká. A samozřejmě, že prostě jako Hillary je prostě tak jako strašně jako zákeřná, že prostě když hrozí odhalení, tak si neváhá jako toho člověka zbavit za každou cenu. Takže teď to byl Epstein, ale... Aha, a kolik tam mají předtím už teda na krku takhle? No, jako třeba jako mě, já osobně nejvíc jako prostě lituju gorily Harambe, která prostě v zoo v Cincinnati byla zavražděna těsně předtím, než byly volby, protože tam k ní spadlo dítě do toho výběhu. A teď je tam jako moment, kdy to dítě jako se tak jako něco tam jako chce tý gorile říct a potom tu gorilu zastřelí, takže tam prostě jako jasný, že se jí snažilo sdělit informace, které by vedly k uvěznění Hillary Clintonové, ale pozdě. A teď třeba z pozdějších, kdo zase taky věděli, jako věděli něco na Hillary, tak amazonský prales, že jo? Něco věděl a už hoří. Tohle je co vysvětle. Tohle je ale trošku jako konspirační teorie. Vrťme se k té pravdě. Přesně tak. Ne, jako Clinton body count, to je skutečná věc. Prostě za těma Clintonovýma je obětí. Je takových jako lidí, který byli tak jako záhadně za sebe vraždění, že to jako... Prostě v momentě, kdy se jim přestali hodit, tak najednou prostě... Přestali být. Já nerozumím tomu, ale že žije pořád Alex Jones teda. Prostě na něj nikdo nemůže teďko. Alex Jones, to je dobrý cápek, tyhle. Tak to je zajímá postavička. To je vrcholný šílenec. Jako. Já nevím, kdo, jestli máte někdy jako volný večer, tak bych vám nedoporučoval se do tohohle tématu pustit na YouTube, protože to je docela dobrá rabbit hole, do který člověk může spadnout. Tam prostě přesně, tam to, jako, tam to velmi brzo jako člověka zahákne a najednou se přesně jako dostane do takového toho myšlenkového rozpoložení o těch konspiračních teoretiků, jako vlastně... Co když tady tenhle ten blázen není blázen a on mluví pravdu a všichni ostatní mi lžou, protože on to dovede jako, fakt jako, jako strašně sugestivně podat. To ano, a hlavně jako hledacost, co on řekl za ty roky, tak prostě byla pravda. Což je bohužel jako další jako smutný aspekt a on je to spíš způsobený tím, jako, že, prostě, že on toho jako nastřílil těch nábojů jako tolik, že občas jako nějaký trefil. No. Hmm. Jako pro ty, co neznají Alexe Jonesa, tak to je prostě cápek, který vlastní nebo Infowars. Provozuje portál Infowars. Mimochodem je tak zabanovaný na Facebooku, že i zmínění nebo sdílení jakýhokoliv obsahu si sdílením si vysloužíte prostě ban od Facebooku asi na měsíc nebo na jak dlouho. Na furt, tak já si myslím, že on je na takovém tom jako seznamu nejvyšších priorit, jako ještě s Robinsonem, který prostě už tam jako stačí pak jako dát jeho fotku nebo prostě sdílet jako něco, kde prostě je a nazdar, konec. Tak... Což zavání další konspirační teorii, jako Zuckerberg a Alex Jones, co mají společného?
Tak Zuckerberg je příslušník mimozemské civilizace. Jasně. Je to ještěr, že? Je to reptilián. Stejně jako Hillary Clintonová, mimochodem. Stejně jako Obama, že? A to bylo taky, to je video normálně, to bych taky tam dal. Jo, rozhodně. Hillary Clinton lays eggs, kde je vidět, jak Hillary Clintonová klade vejce. Jako takhle, co si budem povídat, nápadů na konspirační speciál máme asi v celku dost. Nekoukali jste náhodou na, jak měl Alex Jones rozhovor s Naru Rogena v podcastu. Jo, jo. A ten podcast trval 5 hodin. A bylo čtyři, tako, no, 4,5 hodin. Ale bylo to velmi... To bylo hodně výživný, no. To jako... Hmm. Ty vole. Je to tam. Je to první? Ne, to první. To jsem viděl. Hillary reptilian, pochopitelně ano. Alex Jones právě říká, že Hillary Clinton a pár takových z těch světových vůdců... Má to víc lajků než dislajků, takže je to asi pravdivý. Nepravdivý video by mělo víc dislajků, že jo? A že tyhle z ty světový lídři, tyva, teď se pojde. A teď podívej, už je klade. To tam pustila teda. No. To je hustý, no. A včetně anglický královny a nevím jakých lidí, tak jsou reptiliáni, což jsou tajná, mimozemská rasa pekelných ještírků. No, předtím varoval už, jak jsem na začátku hned jsem jim zmínil, už jako Ivo Ashtar Benda, známý český, spíš slovenský prorok vesmírných lidí, který s nimi komunikoval. Já nevím, jestli si to jako vybavujete, to bylo tak jako prostě v době, kdy nám mohlo být kolem 15, takže to jsou ty vesmírní 15 let zpátky, byly taky ty pestrobarevné plakátky, milujeme vás a pomáháme vám. Jak se to jmenuje ta webová stránka? Ne, vesmírní lidé. Oni... Jo, promiňte kluci, promiň, pardon, podívej se, jestli je země kulatá. Jo, to je důležitý. Je. Jo, je to dobrý, můžeme dál. Je to dobrý. A to můžeme tak jako udělat odbočku jako ryze v podstatě jako lokální tady jako český konspirační teorie, že v podstatě tenhle ten jako člověk Ivo Benda, což je prostě nějaký, nevím, jestli původem učitel nebo něco takového, který by si bydlí někde v Trnavě v paneláku. Hmm. Tak prostě jednoho dne jako přišel s tím, že ho kontaktovala vesmírná bytost světla Ashtar Sheran, která je z souhvězdí Plejád. Plejád. A ze svojí flotilou 10 000 vesmírných lodí zrovna jako letí kolem a mohla by nás jako nabrat a odletit někam do dobra. Ale zároveň tam jak bylo... Jak se můžu přihlásit? Já se obávám, že už tak jako skončil, že termín jako vyzvednutí, že už uplynul. Už odletěli. Já každopádně to bylo jako úvod do konspirační teorie naše generace, protože fakt prostě v době před 15 lety jako začali šířit přesně jako internet byl takový polo ještě v plenkách, ale už to tam prostě jako výrazně většinou, že to bylo jako strašně jako pestrobarevný, fakt úplně jako šílený, že takový ty jehovistický materiál, jako proti tomu nic. Tohle bylo fakt prostě moje totálně jako LSD, obrázky různých, jako prostě, že Ježíš byl taky vesmírný člověk samozřejmě. A prostě Ivo Ashtar Benda přijal jméno Ashtara Sherana, toho vůdce té flotily, pak tam byl ještě Ptah, byl nějaký viceprezident. A kolik mu tahle ta verze jako Tomi Okamura SPD 1.0 jako vynesla? Hele, já vůbec nevím, jako podle mě to bylo tak ulítlý, že to podle mě nikdo brát vážně ani nemohl. Jako. Ale každopádně tam bylo přesně, tam už přišel na to s varováním, že v podstatě jako se celý lidstvo snaží očipovat vesmírný ještírci. To je RFID čipová totalita ještěrů z pekel, před kterou se musí varovat. A vracíme se k tomu zase, no. Bohužel... A už jako už dneska ve Švédsku některé firmy svý zaměstnance chtějí čipovat a chtějí, aby platili jenom digitálně, aby tak neexistovaly anonymní platby. A... Reptiliánská prostě firma. Hmm. Takže je vidět, že konspirační teorie vládnou světu. No je hlavně, že některý jsou pravdiví, že? Některý jsou pravdiví. Jo, nicméně, od čeho jsme to odbočili? Jsme probali, tak, stejná, jako už se oběsil. Už se oběsil, už za to můžou Clintonovi. Jo. Mimochodem, jestli to tam zaznělo, ale Bill Clinton na tom jeho letadle letěl asi 26krát. Jo, ten tam byl hodně jako frekventant. No. Jo, ten to má rád. No. Ale tak on je tímhle tím celku známý. A pak zároveň unikla nějaká fotografie Billa Clintona, že má na sobě modrý ženský šaty a červený boty a to má být taky nějaká jako symbolika pedofilního kultu, jakože prostě blue dress, red shoes. Dokážeme to dohledat, tu fotku, nebo ne? Jo, to určitě bude. Bill Clinton, blue dress. Jo, mimochodem, planeta teda furt kulatá. Správně. Takže to vypadá, že možná... No, nebudeme přidýmat. Jo. Tamhle to je. To je frajer. Není to nějaký deepfake nebo něco? Podle mě to je normálně jako namalovaný totiž. Jakože to je fakt jako prostě takový ten old school fake, že to prostě má jako olejomalba. Jo.
No každopádně tam musel před tím obrazem stát on, protože to vypadá... Jo, počkej. Jo, jasně, mám rád kukyny. To je někdo jiný. Jo, to je fakt obraz, no. Tak možná to bude konspirační teorie, nevím, protože teda, to nevypadá úplně legitimně, to nevypadá. Nevím, kdo je tady ten pán, ale každopádně je to dost znepokojivý. Ne, jako něco tam píšou, že nějaký malířově, já nejsem schopný to přečíst. No ale mělo to samozřejmě konspirační teoretici, co se tady jako týče tady tý Epsteinovský aféry, který se mimochodem se tomu jako má oficiální označení Pizzagate. Protože to je prostě přesně, to je ten skrytej slang toho kultu, že vlastně pizza... jako malej chlapec a pasta byly malý holky, takže si ještě jako byl buď pizza lover nebo pasta lover podle toho, jako koho si prznila radši, jestli holčičky nebo chlapečky. Já jsem teda ještě slyšel teda konspirační teorie o tom, že když konspirační teorie, pravděpodobně to bude pravda. Kdo ví, ale... Čau, pane. Zdraví, kluci. Že když Barack Obama opustil office, tak si objednával obrovský hot dog party, že jo, který stál třeba $26,000 za večer a teď se jako řešilo, jestli co je ten hot dog a je opravdu jako, když si objednáš jako gourmet hot dog, tak jestli to jako může stát třeba $5 nebo $10 a teď se snažili jako dopočítat toho, kolik jako těch hot dogů tam na té party museli sežrat a že to pravděpodobně teda jako nebyly hot dogy, no. Takže další konspirační teorie může být to, že jako Barack Obama není jako heterosexuál. Barack Obama není hlavně. A promiň, kdyby náhodou Barack Obama byl, tak Barack Obama není heterosexuál. Smyšlená postava. Jako každopádně oni právě říkali, někde psal, já jsem taky poslouchal, nebo ne, mám pocit, že tohle jste říkal právě Alex Jones v tom podcastu, že tohle to bylo jako slangový označení právě pro malý kluky, který, a oni jako tam dokonce zachytili, já nevím, v nějakých e-mailech nebo kde, že tam byl jako, že Bill chce, nebo ne, pardon, že Obama chce ty doručení těch hot dogů, že jo, v hodnotě těch, já nevím, $50,000 no, nebo kolik a že budou čekat ve výřivce a takový, tak jako. To je ideální místo na hot dog, to si budem řekat. Jako když už bych si chtěl dát hot dog za $50,000, tak jedině ve výřivce. Ještě se šampaňsky možná. No, nebo nějakou pizzou. Nebo nějakýma těstovinama. No, takže každopádně, ale je docela vtipný, že ve Washingtonu je nějaká, jak podle čeho nazvali ten Pizzagate, že tak tam je nějaká prostě rodinná pizzerie, kde já nevím, jestli se tam scházeli, nebo co se tam dělo. Já myslel, že to měl být taková ta detour, že, jako, že se to snažili pak svíst na to, že existuje jako nějaká pizzerie, kde se jako všichni nějak jako potkávali. Ale jo, to bylo nějaký jako vysvětlení. Zaonačení něčeho, no. No, takže teď tam v té pizzerii nevím, jakým ten business jde. A pak ještě tam byl jako ještě jako další nějaký loga, jako že prostě, že máš, když máš jako trojúhelníkovou spirálu, jakože clockwise, tak je to taky jako, že prostě boy lover a counterclockwise girl lover. Jakože si můžeš objednat, jo? No, ale jakože to je prostě úplně jako prostoupený, že třeba někdo teď jako našel jako fotku, nevím, jestli Nicolase Cage nebo nějaký takovýhle jako osobnosti, jako v Disneylandu před atrakcí Dora the Explorer, kde na té atrakci bylo prostě tady tenhle ten symbol, že? Takže to je prostě jasný, jako co asi tam exploroval. Jasně, no. Chápu. Celku dává smysl. Posuneme se k dalšímu? Posuneme se k dalšímu, jako... takže Jeffrey Epstein, aby jsme to shrnuli, takže... prostě věděl příliš mnoho, musel být odstraněn. Ona teďka docela ještě, jako ještě to dokončíme, teďka zase začala kolegovat konspirační teorie o tom, že ve skutečnosti nebyl zavražděný, ale že ho zavraždili jenom, že se s nima domluvil, že byl na voko, že se zavraždil a že v klidu si vrátil na ten svůj ostrov, kde dožije. Jako v templu. Asi pod jiným jménem. Což je takový oslý můstek naší finální konspirační teorie Hitlerovi. Jo. A k neexistenci Baracka Obamy. A neexistenci Baracka Obamy. Jo, nicméně jako vůbec ten Epstein mě jako docela fascinoval. Jako ta... Ty jsi to nějak sledoval teď v průběhu? Já jsem to teď jako sledoval tak v průběhu a bylo to fakt prostě jako... Nebo se musí nechat, jako, že to bylo prostě jako... Že tam je prostě bizarní to, že, jako, že čím víc se toho jako objevovalo, jako, co vlastně jako měl dělat a s kým, tak pak prostě jako najednou jako ho našli mrtvýho. Hmm. A ono na druhou stranu, jako když se na to pokusíme podívat tím realistickým pohledem, tak jako když jsi nějaký 65-letý chlap, který fakt jako, ať už by ho odsoudili k čemukoliv, tak by to pro něj znamenalo doživotí. Pak jako ono zase jako zabít chceš. A to, že prostě tam bylo jako veškerý jako selhání toho systému, tak ono jako přečtěte si jako u nás jako cokoliv prostě jako o stavu vězeňství, to je prostě totální personální podstav, všechno prostě starý, ty lidi tam jedou prostě trojitý směny jako bez odpočinku a hold, to je prostě odvětví, který je jako extrémně náchylný k nějakému tady prostě lidskému pochybení, takže
je to, podle mě je to prostě blbá souhra náhod, která jako spíš jako vypovídá o tom, jako že prostě ty vězení jako kor v Americe, prostě všichni si jako to si přečtete, jsou přelidněný jako jak vězněma, tak prostě nedostatek těch dozorců na to a je tam prostě jeden velký bordel, ono jako kdyby se takhle mělo řešit, jako že samozřejmě, že když jsi už jsi ve vězení, tak bys tam měl být relativně jako v bezpečí. Hmm. A taky jsou tam prostě v kor v Americe co týden, tam prostě někoho najdou prostě ubodanýho, když tam jako vlastně jako neexistují, že by tam měl být nože, tak tam najdou ubodanýho na záchodě jako nějakého vězně prostě. A stejně to nikdo nikdy nevyšetří, protože prostě tam to je úplně failed state. No, v Americe je, mám pocit, asi 5% populace je ve vězení. A to si myslím, že je moc, ale je tam poměrně, jako fakt jako extrémně, je tam poměrně hodně, jako, hodně lidí je tam ve vězení. Jakoby, no. Myslím, že per capita je to nejvíc na celý, ze všech zemí. Jako. Kromě Číny, ne, možná. Ne, tam, myslím, že před Čínou. Tam jako zase v Číně bude asi spíš ten problém, že, jako, že tam většinu těch lidí, co tam jsou, tak tam nefunguje per capita. Tak úplně nevykazujou. Tam to nikdo nedopočítá. Tam ta statistika bude trošku cinklá, hele. Nicméně jako tady to samozřejmě přiživuje, ta spousta jsou her okolností nebo takových těch věcí, co já teď zrovna zase psali, že 2 dny před smrtí podepsal svůj závěť, kde nějaký ten movitý majetek, obrazy a takovýhle věci dává do nějakého trustu, aby nikdo nemohl zjistit. Aby to bylo anonymní. Přesně tak. Ne, jako, no. Ale jako, co by si z toho člověk měl odníst, tak jako minimálně to, že, jako, že tady prostě fakt jako bohatý člověk, který se přátel s většinou světových elit, že tam prostě měl jako fakt prostě celebrity, státníky, všechno, tak fakt byl prostě jako prokazatelně pedofil a byl jako to prostě jednou odsouzený a teď byl to odsouzený po druhý, takže jako ať už se na tom ostrově dělo cokoliv, tak jako se tam prostě ty lidi, kteří jako tam jsou jako vykázaný, že tam letěli, tak jako se tam prostě jako lítali jako s člověkem, který byl pedofil, vlastně se tím ani jako já jsem moc jako netajil, no. Jako prokazatelně tam s ním lítali lidi prostě jako já nevím, jako koho tam zmiňoval, jako myslím, že Leonardo DiCaprio, jako jo, přesně ten Nikola, ten Nikola Cage, Elon Musk, Bill Gates tam měl být. Prince Andrew zase říkal. Prince vlastně, Andrew jako několikrát snad taky. Jako ten, jak se jmenuje, Kevin Spacey mám pocit taky ne. A teď mě vypadlo to jméno. A to je jedno, jako těch, hodně těch, toho je, hodně. Těch lidí, jo, Bill Gates, jo. A to jsi říkal. Jo. To jsem říkal já, ale jo, to je jedno. To je jedno. A byl tam. Byl tam. A byl tam dvakrát. Víc jak dvakrát. Minimálně jednou tam byl s Adamem, jednou se mnou. Přesně tak, a to tady budeme rozmatávat. Jdeme k další konspirační teorii. To jsme si říkali, že to o tom nebude se bavit. Tak to přejdeme dál.